Tak, den svej. Den svej. To je všechno, den svej. Den svej, jsem strašně ráda, že opět se to vydařilo a že zase jedem. Každou sezónu si říkám, jestli se nám to podaří a s kolika týmy se nám to podaří. Je to zase tady a blíží se náš vrchol, vrchol téhle sezóny. Ten sen, který jste zase chtěli zažít a někdo úplně poprvé zažije tenhle ten sen stát na stage na mistrovství Evropy. Já jsem strašně šťastná a pyšná už teď na vás a na nás, trenéry, na tu společnou práci, kterou děláme a že se nám to zase podařilo tady stát a že zase odjíždíme a že opět i vaše rodiče dokázali investovat do vás tyhle peníze, aby jsme mohli odjet, protože je to i jejich zásluha obrovská. Takže jsem velmi pyšná, že zase jedem reprezentovat Českou republiku a naší taneční školu do Chorvatska na mistrovství Evropy. Děkuju za to všem a těším se!